Kvůli velkému množství výluk je opožděno mnoho vlaků, a tím myslím i expresy, včetně toho našeho. Vítejte tady u opožděného expresu, na který jsem z důvodu mimořádnosti nasazen já. Arriva vlaky na lince S49 trpí v posledních týdnech častým výpadkem spojů. Především kvůli nedostatku provozuschopných jednotek nebo zpožděním na přejezdu z dálkové linky do Nitry. V důsledku toho jezdí S49 zpožděná nebo dokonce zkrácená do Libně. U Českých drah jsou výpadky spojů taktéž na denním pořádku, ale jak vidno, Arriva spasitelem být neplánuje. Uvažuje se o sdílených kolech na lítačku. Náměstek primátora pro dopravu Adam Scheinherr v rozhovoru pro Respekt naznačil, že je v procesu právní analýza zapojení sdílených kol do předplatného MHD. Na lítačku bychom pak mohli zdarma nebo alespoň se slevou využívat už fungující služby, jako jsou Recola a Freebike. Není žádná záruka, že se tak doopravdy stane, ale minimálně vidíme, že o tom magistrát uvažuje. Společnost Ropid vydala tiskovou zprávu, ve které popisuje změny platné od následujících měsíců. Proběhne pár změn v linkovém vedení a u dosti linek bude prodloužen interval, především na začátku příštího roku. Dále má být zřízeno několik nových buspruhů a jako očekávaná novinka bude spuštěno informování o skutečné poloze vozidel DPP. V Braníku a v Běchovicích vzniknou nová P+RK. Více informací naleznete v tiskové zprávě na stránkách Ropidu. Nová pražská čtvrť Smíchov City by se měla začít stavět už příští rok. Developer Sekera Group ukázal několik vizualizací, jak bude čtvrť vypadat, a současně oznámil, že už soutěží dodavatele na severní bytovou část, která se bude rozkládat od současného terminálu na Knížecí, který zanikne, až někam do poloviny starého nákladového nádraží. Ve druhé polovině je následně v plánu převážně komerční zástavba a občanská vybavenost. Největší část bude zabírat nová centrála z České spořitelny. Tato stavba je ovšem teprve ve fázi stavebního povolení a slibují, že by mělo být hotovo v roce 2025. A poté snad už konečně nastane slibovaná přestavba autobusového a vlakového nádraží Smíchov, ke kterému byly vydány upravené vizualizace. Rada hlavního města Prahy schválila aktualizaci projektu revitalizace Václavského náměstí. Nejdůležitější dopravní zpráva je, že se v horní části náměstí počítá s tramvajovou tratí, která povede po stranách, nepochopitelně spolu s pruhem pro auta. Dopravní podnik hlavního města Prahy si nechá vypracovat projekt opravy haly a dvora vozovny ve Střešovicích. Problém je především ve shnilých kolejnicích, chybějících pražcích, sloupech a zastaralých vyhybkách, které jsou jako jediné v Praze nevyhřívané. Vzhledem k památkové ochraně a náročnosti projektu není zatím jasné, kdy opravy započnou. Plán na doinstalování klimatizací do starších tramvají 15. se odkládá. Kvůli sporům v pražské koalici byl bod z rady stažen. Radní ze Spojené síly pro Prahu má obavy z trestního stíhání za zadání zakázky bez soutěže. O takových zakázkách by prý mělo rozhodovat vedení dopravního podniku. DPP ustoupil od plánu opravy dvě bourané tramvaje typu 14. Konkrétně jde o tramvaje evidenčních čísel 9127 a 9164. Odhad nákladu na opravu jedné této tramvaje je 30 milionů korun. Což je polovina ceny nového 14. Proto se DPP rozhodl tyto tramvaje využít na náhradní díly. Stanice Hradčanská leží na zelené lince metra, obklopují zelené tramvajové pásy a teď má nové i zelené střechy přístřešků. Je to jedno z opatření na zlepšení okolního klimatu. Podobné přístřešky již fungují v jiných světových městech. Vzhledem k tomu, že smlouva mezi JCDECO, který přístřešky provozuje, a dopravním podnikem vyprší v létě roku 2021, uvidíme, jak dlouho tam přístřešek vydrží. Dopravní podnik hlavního města Prahy přestal používat k hubení plevelu karcinogenní Herbicid Roundup. Podle nové čtyřleté smlouvy budou plevely likvidovány pouze horkou párou nebo mechanicky. Smlouva platí i pro údržbu zeleně. Nově chce DPP vyzkoušet vysázení rostlin, které lépe snaží klimatickou změnu, konkrétně mezi tramvajové koleje u stanice Ládví. Skončila výluka mezi pražskou tržnicí a dělnickou a vrátila se do provozu lanová dráha na Petřín. O prodlouženém víkendu jsme si mohli užít tradiční výluku na lince metra C, tentokrát mezi stanicemi Pražského povstání a muzeum. Probíhá výluka mezi Staroměstskou a Národním divadlem, která potrvá až do 7. listopadu. Začala třetí etapa rekonstrukce autobusového terminálu z Líčín a zítra končí vlaková výluka v úseku Čakovice-Neratovice. A mimo jiné, linka 4 ještě stále končí na Smíchovském nádraží. Čas pro dnešní expres vypršel. Já jsem rád, že jste se dodívali až sem. A pro více informací navštivte naše sociální sítě.
a až někdy Dan nebo Annex zase vypadnou, můžete si zase těšit na mě. Čau.